Kolik stojí natočit velký hollywoodský film? V dnešním videu se podíváme na to, kolik zhruba stojí natočit film, jako je například Avengers Endgame. Za celou dobu své existence vydělal už skoro 2 miliardy 800 milionů dolarů, čili 62 miliard 476 milionů korun českých, anebo 2 miliardy 363 milionů eur, jestli jste Slovák nebo Estonian. Budget pro Endgame byl okolo 356 milionů dolarů a jen za honoráře utratilo Marvel Studios asi zhruba 170 milionů dolarů. To znamená, že Marvel Studios je 2 miliardy 444 milionů v plusu.